Ahoj, já mám výkladu nového videa. Ket je Vacheky Kedumnák, konaj vanák. A já nepím, jako kýmkoliv video. Bude jako Vache Faku na horor Halloween. Nebudu jako mluvit a jde na ko. Jevíko Melk film Mayer, Jevíko Kenové film Mayer Mayer Poke, kak mukeli film filmadi vybra jakou matku bude Mike Mayer Nokik. Panenka, která je padelníku, or jako veku Kenoky kejní důru, panenky, jaká byla v hororu dajeky démonu. Panenka Annabel. A oben bylo úplně původní. Kelekru horor. Kelekru horor, ko namenej, kam byl nějaký dabiják. Podle kolové. Filmu, ke dokonce pojmenoval vám dokonce i nám kupina a oven. Nám a kupina oven. Kodík Kenadíka ukole koni video. Kenové film kine. Kamuko dalo pod mek. Kenákemu didíku. Díu nádek. Napovídá. Kele film, ke odehrával na jovina. A veku Kenoky kopilo na jade. Vorokeva ke byl tenhle film Amerikou konkentkovnou knihovnou barán jako a uhovan jako kukurní dílo. Pokud byl mají ropoke kapíhla kední erky no chvíli vojevaní oblekení kybílní. Jeliko Aloven byl na konken kvůli hororu. Úplně novinka kadadný kudiom. Kenhle film nechtěl vidět. Původně je film jmenoval Varadi o pahrovní deky a Melke odebrávák během několika dní. Jeliko nebyl film nakoukený. Pehne jaké odebrávalo, film byl od nátku jako paky nedeti vejky horor. Kedo. Pokava majka měla mý matku. Kalauna. Díkeka. Kele vide vykývala kenko film. Kakam vykýkla deve káky. Vykýkla ve káky. Po mně byla koudení karávy a důla byla ukádání poka lindy. Kajko video, kajky měl byl konky kajko video. Víte, na ko bude ke díva. Kdy hrabe obedem nebo polene, nevím, kdy kokinu vydá. Dávám do popíchu minulé fachy, doufám, že vám kvůli bojí, joka dejte like, odber. Já vám dám do popíchu minulé fachy, hororové ne. Moje kokanky, kemu deke kera na kejbu, renka deramu, na fikru, na kanálku. Může ke mně na můj popi, může ke mně na mojí kebukovou karanku, po badu.
dávam kanál do popíku a ahoj, uvidíme, jaké budou dalšího videa.